A pěkně na hlas. A do těch odposlechů taky. Různá pomazání. Která Bůh dává za různými účely. A existuje uzdravující pomazání. Uzdravující pomazání. Uzdravující pomazání. Které Bůh dává za účelem uzdravení. A to je dokonale naprosto biblické. Takže zdar Dirty Talking.
Ani znám není svaté. Pěkný boty. Islám není svaté. Islám není svaté. Fašismu boj. Takový jste idioti.
Díky moc. To je něco pro pamětníky. V Prostějově je to velice oblíbený song, takže nějaký ten pojebaný papež, nebo jak se to jmenuje. Jestli to nevíš, tak to nehraj, kurva. Dík. Čtečka, až pojedem dom, ať nejdem víc než 80. Takže trošku hororu, Wolf Creek. Technická. Jak
Tak, bude série dvou 20-minutových skladeb. Jede určitě nikdo nezná. Tam tam bubeník něco opravuje, tak chvilku vydržte. Už to bude. Takže... Těch 20 minut uběhlo, co? Tak si dáme zděšený výkřik jehoisty z patřivšího 6 postav v černých hábitech s pentagramy na hrudích. Díky. Zítra, zítra, všichni do kostela. Kurva, láska k bližnímu. Díky, pankáči. Máme další taneční věci. Tak zas za rok, jo? Jestli nás pozvou, tak za rok. Do roka a do dne! Takže trošičku politiky, sociální politika. Yes! Sociální politika.
Dík. Díky moc. Nemyslíš, zaplatíš. Práce s pořadovým číslem 3 už. Hymna na straně občana. Já myslím, že tady není nikdo spokojený, takže je to pro vás, pro všechny. Po volbách jsme spokojení a jsme rádi, že jsme je měli. Don't forget us, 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 don't forget us
Kráľov ste nabral, týdru lidi na závu. Ja vyjem je prvý, postaví veci dvejs. A na to nechci zbyl, za ty svinie začne hod. Dík. Blíží se finále. A je poslední věc, takže. Šneček, poslední věc a hotovo. Takže zaražené sraní, zácpa. Lekce španělčiny. El Pedro, el noj, noj se dnes paket. Technická. Arriba! Náš bubeník si špatně do té šrouby na dvojšlapce, tak on to ne, potom on dobrý, hraní pořád musí. On tam má dobrý šrouby, ale jako špatně se zašrouboval. El hombre! Yes!
Světa. Díky. Teď bude ještě horší. To je pravda. My to víme a proto je to až na konci. Otevřená zlomenina. Prej většinou. Díky. Tak jo, poslední věc. Rozhovor s vrahem, opět věnovaný tady té naší vyšší moci, která tu nad námi bdí. Takže, rozhovor se strécem. Já jsem tvůj stréc. Ne, oni jsou všichni moji stréci, takže jako abyste věděli. Takže mi děkujeme, to byla naše poslední věc, sloučí se s váma kapela Dirty Talking a Lucko, díky moc, děkujeme za pozvání, tak čau. Vy z toho opravdu nemáme. Vlastního, tak dobře. Tak jo, tak poslední vlastní věc, kterou, to je vlastně naše jediná vlastní věc, takže... Miloš si musí dát ale ten kapodastr, to kdybyste nevěděli, to je, když je člověk podladěný, tak aby byl naladěný a zněl, tak to se tam dává na pražce a tak. Jinými slovy pičovina. No, Alan to říká jako dobře, to je pičovina. Mám měsíc.
Takže naše vlastní skladba, jmenuje se to Zombie. Tak zdar! Díky moc.